Milí přátelé, přeji vám hezký víkend. V pondělí jedu z ministry zahraničí Slovenska a Rakouska na Ukrajinu. Chtěl bych vysvětlit, proč je pro mě tato návštěva důležitá a jak tím našim ukrajinským přátelům pomůžeme. Jde o symbolický krok podpory, abychom jasně ukázali, že za Ukrajinou stojíme. Jak jistě víte, situace na ukrajinských hranicích s Ruskem není dobrá. Plánujeme se podívat i na linii dotyku na východě země. Nemůžeme dovolit, aby si Moskva dál kladla nepřijatelné nároky. Sami jsme si to v naší historii zažili. V roce 1968 k nám vtrhla cizí vojska a Kreml nám diktoval, jakým směrem se máme vydat. Ukrajina musí mít právo si sama zvolit, jestli chce patřit na Západ, vyznávat naše hodnoty, ucházet se o členství v Evropské unii a Severoatlantické alianci. Ukrajinu musíme podpořit. A to nejen slovy. Vláda posílá dodávku munice, zranění vojáci a civilisté se u nás budou moci léčit, posíláme balíčky první pomoci, které jsme zajistili ve spolupráci s Červeným křížem. Udržení míru a bezpečnosti ve východní Evropě je bytostným zájmem České republiky. Česko stojí při Ukrajincích a tato návštěva je toho důkazem.